Chlapec, který bude později znám jako Xerath, se narodil v Šurimě jako bezejmenný otrok před tisícovkami let. Byl synem zajatých učenců a nečekalo jej v životě nic než tvrdá práce a poddanství. Matka jej naučila číst a počítat, zatímco otec mu vyprávěl příběhy z minulosti v naději, že mu získané vědomosti zaručí lepší život. Chlapec přísahal, že neskončí s hřbetem ohnutým pod ranami biče, stejně jako ostatní otroci. Jednoho dne byl chlapcův otec zmrzačen při kopání základu pomníku císařova oblíbeného koně. Muže nechali na místě zemřít. Jeho matka prosila známého stavitele hrobek, aby přijal chlapce do učení, ve strachu, že by došel stejnému osudu jako jeho otec. Architektovi se zprvu ta představa nezamlouvala, ale zaujal ho chlapcův cit pro detail a přirozená schopnost ovládat matematiku a jazyk. Souhlasil a chlapce přijal. Od té doby chlapec už svou matku nikdy nespatřil. Rychle se učil a jeho mistr jej téměř denně posílal pro rozličné dokumenty do velké Nasusovy knihovny. Na jedné ze svých cest chlapec potkal Azira, císařova nejméně oblíbeného syna. Azir zrovna zápasil s částí starobylého textu. Chlapec se zastavil, aby mladému princi pomohl s náročnou gramatikou, i když věděl, že mluvit se členy královské rodiny je pro hřešek trestaný smrtí. V ten okamžik vzniklo křehké přátelství, které se postupem let prohloubilo. Ačkoliv bylo zakázáno dávat otrokům jména, Azir chlapce pojmenoval. Říkal mu Xerath, ten, jenž se dělí. Ale jméno zaznívalo pouze z úst těch dvou. Azir se postaral o to, aby byl Xerath přidělen k jeho domácím otrokům a učinil z něj svého osobního sluhu. Skrze společnou lásku k vědění si byli blízcí jako bratři a společně hltali vzácné texty z knihovny. Xerath byl stále po Azirově boku a učil se vše o kultuře, moci a vědění a tajně doufal, že by jej mohl Azir jednoho dne osvobodit. Jednoho dne se vydala císařská karavana na tradiční projížďku po říši. Avšak v noci byla přepadena vrahy, když zastavila u známé oázy. Xerath zachránil Azira před jistou smrtí, ale všichni Azirovi bratři padli. A tak měl mladý princ trůn na dosah ruky. Xerath byl otrok a tak za svůj čin nečekal žádnou odměnu. Azir mu však slíbil, že jednoho dne budou jako bratři. Po tomto útoku Šurima roky prosperovala, avšak se strachem očekávala císařskou odplatu. Díky znalosti dějepisu a způsobu šurimského dvora Xerath dobře věděl, že Azirův život visí na tom nejtenčím vlásku. Být dědicem trůnu nic neznamenalo, neboť císař Azira nenáviděl za to, že útok přežil, kdežto jeho milovaní synové zemřeli. Další nebezpečí spočívalo v tom, že císařova manželka je ještě mladá a mohla by porodit další děti. Doteď totiž císaři rodila jen silné syny. Existovala velká pravděpodobnost, že přivede na svět dalšího mužského potomka a jakmile by se tak stalo, Azir by byl odsouzen k smrti. Azir byl ve svém srdci učencem, ale Xerath věděl, že pokud chce princ přežít, musí se naučit bojovat. A tak se stalo. Azir navíc ještě povýšil Xerathovo postavení, aby se mohl dál věnovat svému studiu. Oba chlapci vynikali v tom, čemu se věnovali. Xerath byl neobyčejně schopný žák, který s neúnavnou pílí studoval veškeré dostupné vědění. Stal se Azirovou pravou rukou. Takové postavení bylo pro otroka neslýchané. Jeho postavení mu propůjčilo velký a někteří tvrdí, že dokonce přehnaný vliv na mladého prince, který se stále více spoléhal na Xerathovy rady. Xerath věnoval veškeré úsilí získávání nových vědomostí, bez ohledu na cenu či jejich původ. Otevřel staré zapečetěné knihovny, ponořil se do zapomenutých krypt a rozprávil s mystiky pohřbenými hluboko pod písečnými dunami. To vše k prohloubení Xerathových rozsáhlých znalostí a rostoucí ctižádosti. Když se dvorem rozšířily zprávy o tom, že se vydává do stále nebezpečnějších míst, našel Xerath úskočný způsob, jak ty nejhlasitější z nich umlčet. Azir do tohoto dění nezasahoval,
což bylo pro Xerata tichým souhlasem s jeho způsoby, jak udržet císaře v bezpečí. Uplynulo několik let a Xerat podnikal stále temnější kroky k tomu, aby císařova manželka neporodila. Využíval své rodící se magické schopnosti, aby otrávil každé nenarozené dítě v jejím lůně. Azir bude v bezpečí, dokud nebude žádný jiný dědic. Když zazněly zvěsti o kletbě, Xerat zajistil, aby se už nikdy neozvali znovu. Ti, kdož se odvážili takové domněnky vyslovit, často zmizeli beze stopy. V Xeratově srdci nyní plála touha zbavit se svých kořenů jako otrok a získat vlastní slávu. Každou vraždu ospravedlňoval tím, že pouze chrání svého přítele. Navzdory Xeratově snaze zhatit práci porodní báby se královně podařilo přivést na svět nového šurimského prince. V noc jeho narození však Xerat využil svou rostoucí magickou moc, aby vyvolal duchy živlů hluboké pouště a vytvořil tak děsivou bouři. Xerat sesílal na královniny komnaty jeden blesk za druhým a rozmetal je na hořící trosky, v nichž zahynula královna i s novorozeným princem. Císař spěchal do královněných komnat. Našel zde však pouze Xerata s rukama planoucíma kouzelnou mocí. Královská stráž na něj zaútočila, ale Xerat spálil na prach ji i samotného císaře. Xerat zajistil, aby z tohoto útoku byli obviněni mágové z nově dobytého území a po nástupu na trůn byl prvním Azirovým rozkazem vykonat krutou pomstu na lidech tohoto území. Azir se tedy stal šurímským císařem a po jeho boku stál Xerat. Chlapec, jenž byl kdysi bezejmenným otrokem. O téhle chvíli Xerat dlouho snil a očekával, že Azir v Šurimě konečně zruší otroctví a přijme ho jako svého bratra. Nic z toho však Azir neučinil. Pokračoval v rozšiřování hranic a nedbal na Xeratovi návrhy na zrušení otroctví. Pro Xerata to byla poslední známka úpadku šurimské morálky a rozčílil se na Azira, že porušil svůj slib. Azirova tvář však potemněla, když Xeratovi připomněl, že je jen pouhým otrokem a měl by si lépe pamatovat své místo. V Xeratovi toho dne zemřelo cosi ušlechtilého, ale i tak se pokorně uklonil a na oko přijal Azirovo rozhodnutí. Xerat zůstal po Azirově boku v dalších taženích, ale každý jeho čin pečlivě zesiloval vliv na říši, kterou nyní plánoval uchvátit sám pro sebe. Ukrást celé císařství není žádná maličkost a Xerat věděl, že potřebuje větší moc. Slavná legenda o Renektonově vyzdvižení ukázala, že i smrtelník, jehož nevybrali kněží slunce, může povstat. Každý může povstat. A tak Xerat naplánoval, jak ukrást sílu vyzdvižení. Žádný otrok by se nemohl postavit na sluneční kotouč. A tak Xerat živil císařovu marnivost, nafoukl jeho ego a naplnil jeho srdce neuskutečnitelnými představami o říši, jež by dobila celý svět. Toho bylo však možné dosáhnout pouze tím, kdyby byl Azir vyzdvižen jako dávní šurimští hrdinové. Časem se Xeratovo úsilí vyplatilo. Azir ohlásil, že podstoupí rituál vyzdvižení a tvrdil, že si zaslouží stát po boku Nasuse a Renektona. Kněží slunce protestovali, ale arrogantní Azir je donutil souhlasit pod pohrůžkou mučení a smrti. Nastal den vyzdvižení a Azir kráčel k pódiu vyzdvižení se Xeratem po svém boku. Nasus a Renekton se oslav nezúčastnili, měli totiž jiné starosti. Aby odvedl jejich pozornost, uvolnil Xerat pečeť na kouzelném sarkofágu, v kterém se nacházela bytost z živého ohně. Jakmile bytost konečně zpřetrhala svá pouta, Nasus a Renekton byli jediní, kdo ji dokázali porazit. A tak Xerat připravil Azira o jediné dvě osoby, které by ho bývali ochránily před nadcházejícím nebezpečím. Tohle byla ta chvíle. Tenhle jediný okamžik, který jej tolik stál a který plánoval po celý život.
Prohnilé císařství a to namyšlené princátko padnou pod tím svým hloupým symbolem slunce, kterému tak slepě důvěřují. Klíč k nesmrtelnosti, který tak žárlivě střeží a skoro se o něj nepodělí, jim bude ukraden před zraky celého světa. Jediný okamžik dokonalé pomsty, který konečně osvobodí otroka zvaného Xerath. I když přilba jeho pána zakrývala jakékoliv lidské výrazy tváře a Xerath věděl, že jí kov nijak neodpoví, přeci jen se radostně usmál. Strávil svůj život v otroctví, nejdřív pro šíleného císaře a nyní slouží jinému, domýšlivému. Nekonečné intriky v zájmu trůnu i proti němu. Výpravy za skoro zapomenutým věděním, jež ho téměř připravili o život. To všechno vedlo až sem, k té směšné maškarádě zvané vyzdvižení. Už jen to pouhé slovo bylo útokem. Budeme vyzdvižení, zatímco vy zůstanete přikováni k rozlámanému kameni a pohltí vás písek času. Ne, už ne. Vyvolaní zlatí páni už neokusí obětí slunce a nestanou se bohy. Tentokrát jejich místo zaujme otrok. Obyčejný otrok. Chlapec, jenž měl tu smůlu, že pomohl urozenému dítěti z písku. A za svůj hřích byl Xerath potrestán hrozivým slibem. Svoboda. Nedosažitelná, zapovězená. Pokud by ta myšlenka jen probleskla otrokovou myslí, byl by okamžitě odsouzen k smrti, neboť pohled vyzdvižených pronikne masem i kostmi a dohlédne až do duše, zda plane zrádným plamenem. A přesto ta slova byla vyslovena mladým princem, kterého vytáhl z náruče matky pouště. Azir, zlaté slunce, přísahal, že osvobodí svého zachránce a nového přítele. Slib, který do dnešního dne nesplnil. Slova věčného dítěte, které nevinně zapomnělo na dopad, jež mohla mít. Jak by Azir mohl zvrátit tisíciletou nadvládu? Jak by mohl vzdorovat tradici svého otce a svému osudu? Pokud by dodržel své slovo, přišel by mladý císař o všechno. A tak se stal Xerath vzdělaným mužem na výši, který stál po boku Azira jako jeho pravá ruka, ale nikdy jako svobodný muž. Ten kyselý slib pozdřel vše, co byl a čím by mohl být. Xerathovi byla odepřena drobnost, právo na vlastní život. A tak se rozhodl vzít si všechno, co mu bylo odepřeno a co si zasloužil. Říši, vyzdvižení a tu nejčistší možnou formu svobody. S každým krokem vpřed ke směšně přepichovému pódiu vyzdvižení kráčel poslušně za zády císaře, obklopen nemotornými strážemi, jež měli ochránit Shurimu. Xerath pocitoval neznámou lehkost, jež jej ohromila. Byla to radost? Přináší pomsta radost? Ten pocit byl téměř fyzický. V ten okamžik ta podrážděná postava Xerathova trýznitele ve zlatém brnění zastavila. Otočil se a kráčel směrem ke Xerathovi. Tuší snad něco? Jak by se o tom dozvěděl? Tenhle rozmazlený sebestředný kluk? Tenhle spravedlivý, na oko milostivý císař? Jehož ruce byly potřísněny krví, stejně jako ty Xerathovi? I kdyby o tom věděl, nemohl už zastavit smrtící úder, který se blížil. Xerath počítal se vším. Podplácel, zabíjel, přechytračoval a kůl pikle po celá desetiletí. Dokonce obelstil ty dva hrozné bratry, Nasuse a Renektona, aby se nezúčastnili téhle frašky. Ale tohle nepředvídal. Císař Shurimy, zlaté slunce, milovaný matky pouště, nadcházející vyzdvižený, si sňal helmu, odhalil své pyšné obočí a smějící se oči a otočil se ke svému nejstaršímu a nejvěrnějšímu příteli. Mluvil o bratrské lásce, o lásce přátelství a těžkých výhrách i porážkách, o rodině, o budoucnosti a nakonec o svobodě. Při těch slovech Xeratha obklíčili stráže s tasenými zbraněmi. Takže princátko o tom ví. Je se Xerathovými plány konec? Ale ti blázni v brnění salutují. Nepředstavovali hrozbu. Vzdávali mu čest. Blahopřáli mu k jeho svobodě. Jeho nenáviděný pán jej právě osvobodil. Osvobodil je všechny. Žádného Shurimana už nebudou tížit okovy.
Azirův poslední smrtelný skutek byl osvobození jeho lidu. Řev shromážděných mas otřásl základy města a utopil by jakoukoliv Xeratovu odpověď. Azir si nasadil přilbu a vydal se k pódiu. A jeho pobočníci jej připravovali na božství, které nikdy nepřijde. Xerath se postavil do stínu obrovského slunečního kotouče a věděl, že zkáza císařské říše je vzdálená jen pár okamžiků. Příliš pozdě, příteli. Příliš pozdě, bratře. Příliš pozdě pro nás všechny. Nevědějíc o nastávající zradě, se Azir otočil ke kněžím, kteří započali rituál a přivolali úžasnou sluneční sílu. Xerath vykřikl vztekem a žalem zároveň a shodil Azira z pódia. Se slzami v očích pak sledoval, jak jeho přítel schořel na prach. Xerath zaujal Azirovo místo a naplnilo jej sluneční světlo, které vytvarovalo jeho tělo do vyzdvižené bytosti. Moc rituálu však nezískal. Následky jeho zrady byly hrozivé. Nespoutaná síla slunce téměř zničila Shurimu, rozlámala chrámy a roztříštila město. Azirův lid pohltil děsivý požár a písek pouště zasypal celé město. Sluneční kotouč se zřítil a říše budovaná po celé generace padla za jediný den. I když celé město požírali plameny, Xerath držel kněží spoutané svou magií, aby se rituál nepřerušil. Energie, jež do něj proudila, byla nezměrná. Naplňovala jeho tělo temnou magií a vytvořila z něj stvoření nepředstavitelné síly. Čím víc sluneční síly pohlcoval, tím více ztrácelo jeho smrtelné tělo a bylo nahrazováno zářícím vírem čarovné moci. Jakmile Nasus s Renektonem objevili tu strašlivou zradu, spěchali do středu magické bouře, jež ničila město. Přinesli s sebou i magický sarkofág, který ještě donedávna držel ducha věčného ohně. Vyzdvižení bratři si probojovali cestu na pódium vyzdvižení ve chvíli, kdy na něj dopadl Xerath z té smrtící záře, jež požírala celé město. Než stačil čerstvě vyzdvižený mák cokoliv udělat, zavřeli jeho praskající tělo do sarkofágu a znovu jej zapečečili požehnanými řetězy a mocnými poutajícími pečetěmi. To však nestačilo. Xerathova moc byla obrovská, i když byl smrtelný. Nyní spojena s darem vyzdvižení ji učinila téměř neporazitelným. Roztříštil sarkofág, ale jeho úlomky k němu zůstaly připoutány. Renekton a Nasus se na Xeratha vrhli, ale jeho nově nabitá moc byla tak velká, že je dokázal snadno odrazit. Bortícím se městem se rozléhala ozvěna kruté bitvy, jež ničila vše, co dosud nepohltil písek. Bratrům se povedlo Xeratha navést k hrobce císařů, největšímu šurimskému mauzoleu. Kryptě, jejíž zámky a ochranná znamení nebylo možné zlomit, neboť tím poroučila pouze císařská krev. Renekton zápasil se Xerathem a vtáhl jej dovnitř, načež zavolal na Nasuse, aby za nimi hrobku zavřel. Nasus tak učinil s těžkým srdcem, neboť věděl, že to je jediný způsob, jak zamezit Xerathově úniku. Renekton a Xerath upadli do nekonečné temnoty, ve které zůstali uzamčeni a pokračovali v nekonečném souboji, zatímco se kdysi mocná civilizace Shurimy hroutila. Uplynulo nespočet staletí a nastal čas, kdy se Renektonova božská síla začala vytrácet. Byl nyní zranitelný a Xerath toho využil. Otrávil jeho mysl lží a klamem a dohnal Renektona k šílenství. Jeho zahořklost obrátil směrem k Nasusovi, nevěrnému bratrovi, který podle Xerathova falešného vyprávění Renektona opustil před dlouhými věky. Když Sivir a Cassiopeia znovu objevili a následně otevřeli hrobku císařů, Xerath a Renekton byli vysvobozeni. Renekton cítil, že jeho bratr stále žije, a tak se vyřítil z trosek a jeho pokřivená mysl způsobila, že byl sotva víc než rozběsněným zvířetem. Po dlouhém věku byla Shurima znovu zrozena a majestátně se vynořila z písku. A Xerath cítil,
že se pod pískem probouzí duše, o které si myslel, že je dávno mrtvá. Azer byl vzkříšen jako vyzdvižený a Xerath věděl, že dokud budou oba žít, ani jeden z nich nebude mít klid. Xerath se uchýlil do srdce pouště, aby znovu získal svou moc a aby lépe pochopil, jak se svět změnil za ta tisíciletí, po která byl uvězněn. Moc, kterou ukradl, sílila každým okamžikem a on viděl svět, který se dokonale hodí pro dobytí. Svět kypící smrtelníky, kteří by ji uctívali jako nového, hrozivého boha. Xerath ušel dalekou cestu od života bezejmenného otroka, ale část jeho duše ví, že je stále spoutaný v řetězech.